Já děkuji za slovo. A na úvod bych tedy prozradil, že ten důvod, proč tady teda mohu být, tak trochu souvisí s tím, že vlastně už delší dobu postupně překládám knihu od Tonyho Kripa, vlastně knihu Státní kapitalismus v Rusku, což je tedy hlavní zdroj teďka toho mého příspěvku. A ta kniha Státní kapitalismus v Rusku, tak jedná se vlastně o analýzu stalinistického režimu, která vlastně dochází k závěru, že stalinistický režim vlastně nebyl žádným dělnickým státem, ale že to byla vlastně zvláštní forma kapitalismu, čili státní kapitalismus. Já teď úzce navážu na svého předřečníka, pana Boráčka, a pokusil bych se tak schematicky načrtnout vlastně ten vývoj Ruska zhruba od revoluce po tu Stalinovu éru, a to v takových čtyřech fázích. První tou fází je vlastně ruská revoluce. V roce 1917 tak dělnická třída v Rusku dobila politickou moc, vytvořila dělnický stát, který se zakládal na moci odborů a sovětů především, prostřednictvím kterých vlastně ta dělnická třída kontrolovala veškerou ekonomiku a politiku té země. Ovšem krátce poté dochází k občanské válce, během které vlastně ta revoluční vláda, aniž by to měla nějak předem v plánu, tak vlastně, aby se dokázala vůbec ubránit té zahraniční intervenci, tak byla vlastně nucena znovu vybudovat poměrně rozsáhlý státní aparát. Takže právě během té občanské války se vlastně zrodila ta státní byrokracie, která od samého počátku vlastně koncentrovala ve svých rukou veliký podíl té reálné politické moci. Pak tou třetí fází jsou vlastně 20. léta. Tuto fázi si můžeme vymezit zhruba od koncem občanské války, řekněme rok 1920, po rok 1928. A toto je tedy období, které je charakteristické tím, že tady na jedné straně máme tu dělnickou třídu, která stále je schopna vlastně díky těm dělnickým organizacím ovlivňovat tu reálnou politickou moc, ale zároveň na druhé straně je tady ta státní byrokracie, která rovněž drží ve svých rukou veliký podíl té politické moci. A teď my vlastně můžeme sledovat, jak během těch 20. let ta moc té státní byrokracie postupně stále více a více sílí na úkor moci té vlastně dělnické třídy. Tento vývoj pak vyvrcholil tedy v roce 1928, tehdy vlastně je zaváděn první pětiletý plán a zhruba od tohoto okamžiku tedy můžeme počítat čtvrtou fázi, kdy došlo vlastně k tomu, že ta státní byrokracie se zbavila všech prvků té dělnické kontroly. I naprosto smetla prostě jakoukoliv tu dělnickou moc a tím pádem zhruba od toho roku 28 už musíme mluvit vlastně o suverénním panství té státní byrokracie. Zatímco o těch 20. letech tak to období můžeme označit tím trockého termínem degenerovaný dělnický stát, tak zhruba od toho roku 1928 už se o žádný dělnický stát vlastně vůbec nejedná, protože neexistují už žádné prvky té demokratické kontroly. Ono o vývoji v těch 20. letech už teď bylo mnohé řečeno. Já bych přeci jenom ještě zmínil několik věcí, na kterých bych se pokusil ilustrovat, k jakému posunu vlastně v té společnosti došlo. Vlastně hlavní charakteristikou dělnického státu je demokratická správa ekonomiky. Čili, že lidé mají možnost nějak demokraticky se podílet na správě ekonomiky. A v těch 20. letech tak fungovala vlastně řada struktur v té společnosti, která tohle to vlastně té dělnické třídě umožňovala. Na úrovni podniků to byla takzvaná trojka. Ve většině podniků to fungovalo tak, že v tom jednotlivém podniku tak tam existovala závodní rada, což byl vlastně orgán odborů většinou. Pak tam byla ještě stranická buňka,
A byla tam ještě organizace, ve které byly zastoupeni vlastně technici a vedoucí zaměstnanci. A tyto tři složky vytvářely takzvanou trojku, která vlastně rozhodovala o většině, vlastně o těch nejvýznamnějších rozhodnutí toho závodu, té továrny, volila si vedení a tak dále. Nicméně tyto pravomoce během těch 20. let vlastně ta trojka rychle ztrácela, protože té státní byrokracii se postupně podařilo vlastně dosazovat do čela těch podniků vlastní ředitele, které byly pak už vlastně závislí pouze na té byrokracii, aby tam dosazování zhora. Nicméně ta trojka měla veliký význam až vlastně do roku 1928, kdy pak byla zlikvidována s nástupem pětiletého plánu vlastně převzali veškerou moc v těch jednotlivých podnicích, převzali vlastně ti ředitelé, kteří od této chvíle už nebyli nikým ani nijak kontrolováni. Teď bych přišel na odbory. Odbory hrály ve 20. letech významnou roli, hrály vlastně podobnou roli jako ve všech ostatních zemích, čili chránili, hájili zájmy zaměstnanců. A to i přesto, že ti dělníci byli zaměstnaní ve státních podnicích, vesměs, které byly obecně považovány za tedy majetek dělnického státu. Ale i přesto ty odbory byly jakoby v opozici vůči tomu zaměstnavateli, vůči tomu státu. Zároveň nebylo vůbec výjimkou, že dělníci stávkovali proti vedení těch státních podniků. Například během roce 1922 stávkovalo celkem 192 tisíc dělníků ve státních podnicích. Pak roku 1923 to bylo 165 tisíc, v roce 1924 to bylo 43 tisíc dělníků, pak postupně ty počty klesaly, ale rozhodně stávky byly ve 20. letech vlastně úplně běžné. Dále odbory vyjednávaly tedy kolektivní pracovní smlouvy a řadu dalších věcí. To se zase změnilo v tom osudovém roce 1928, protože od této doby byla stávka prohlášena vlastně za kontrarevoluční sabotáž a odboráři a dělníci, kteří by se zúčastnili stávky, začali být tedy pronásledováni, zatýkáni a popravováni. Zároveň na těch odborech je zajímavé, že ty odbory byly vlastně organizovány nezávisle tedy na státu, nezávisle na Sovětech, nezávisle na straně, čili to byla taková samostatná organizace, která vlastně hrála velikou roli v té politice. A nejvýznamnější rozhodnutí ty odbory vlastně vykonávaly během sjezdů odborů. Takže pravidelně se scházeli delegáti vlastně z celého Ruska na sjezd odborů. Zpočátku to bylo zhruba každým rokem a tam tedy přijímali tedy ty nejdůležitější rozhodnutí. Ten úpadek moci odborů můžeme vidět také na tom, jak se právě neustále prodlužoval ten interval mezi těmi jednotlivými sjezdy těch odborů. Kdy třeba mezi 9. a 10. sjezdem odborů uplynulo celkem 17 let. To bylo období od roku 1932 až do roku 1949. Čili to bylo období, během kterého byla odstraněna 7-hodinová pracovní doba, za té doby platná, byly odstraněny kolektivní pracovní smlouvy, mzdy dělníků klesly asi na 50% předválečné úrovně a tak dále, čili došlo k naprosto jako drastickým změnám v postavení dělníků a v této době vlastně se vůbec nekonal žádný sjezd odborů, čili na tom je vidět prostě, že v té době už ty odbory neměly vlastně žádnou moc. A když už potom k tomu sjezdu došlo, tak už to vlastně ani žádné odbory nebyly, protože třeba v tom roce 1932, tak 85% těch odborových delegátů na tom sjezdu byly tvořeny dělníky. Ale v tom roce 1949 už dělníci tvořili pouze 23,5%, kdežto ten zbytek těch delegátů, tak to byly vlastně placení funkcionáři z hora dosazení. Takže je zřejmé, že vlastně z těch odborů se postupně stal výhradně další státní orgán.
Teď bych se ještě přesunul k Sovětům. Oficiálně vlastně to byly právě Sověty, které byly nositelem té svrchované dělnické moci. Ty Sověty, ono asi většina z nás asi ví, o co šlo. Prostě byly to rady, kde se scházeli delegáti z jednotlivých továren v nějakém prostě regionu. A potom ty jednotlivé Sověty vlastně z celého Ruska se pravidelně zase dělali sjezdy, kde zástupci delegáti z těch jednotlivých Sovětů tedy se sešli a vytvořili tedy jakýsi kongres, nebo prostě takové těleso, které vlastně představovalo nejmocnější orgán, nebo nejvyšší orgán té politické moci v Rusku. Později byl nazýván tedy hlavním Sovětem. Ten úpadek té moci Sovětů je opět vidět podobně jako v případě těch odborů na tom, že se zase neustále prodlužoval interval mezi těmi sjezdy Sovětů. Když si právě uvědomíme, že to by měly být právě ty sjezdy Sovětů, na kterých se rozhodovaly ty nejdůležitější věci, politické věci vlastně v celém Rusku. Tak ten sjezd Sovětů se konal, tak v roce 1918 se konal pětkrát. Pak mezi lety 1919 až 1922 se konal jednou za rok. Pak se konal v roce 1922, pak 24, 25, potom už jenom jednou za dva roky a třeba mezi lety 1931 až 1935 se sjezd Sovětů nesešel vlastně vůbec. A to je velmi významné, protože právě v této době vlastně došlo ke kolektivizaci zemědělství, k industrializaci a k velice rozsáhlým změnám v postavení dělnické třídy. Čili to znamená, že i takové věci jako kolektivizace nebo industrializace vlastně vůbec nebyly konzultovány s nejvyšším jaksi orgánem moci ve Sovětském svazu. Oficiálně vlastně to byly Sověty, kteří jmenovali vládu, radu lidových komisařů nebo soudnáků, a ta vláda měla tedy těm Sovětům odpovědna, ale tím pádem, že se vlastně, když se nekonaly ty sjezdy Sovětů, tak je jasné, že vlastně ta vláda se úplně od té kontroly těch Sovětů se vlastně naprosto odtrhla. Čili to je další velmi významný posun. A ještě bych se zmínil o komunistické straně, protože tady opět dochází k podobnému scénáři jako v případě těch odborů a Sovětů. Komunistická strana byla původně spravována velice demokraticky. K nejdůležitějším rozhodnutím opět docházelo na sjezdech. Zase to byly sjezdy komunistické strany, takže o nejdůležitějších rozhodnutí vlastně rozhodovala nejširší členská základna. Na sjezdu strany se volil ústřední výbor, a ústřední výbor ten si zase volil do čela takzvané politbyro, ale každopádně ústřední výbor prostě měl být tedy závislý na té členské základně a měl být pod kontrolou vlastně celé té strany. Nicméně opět dochází k tomu stejnému scénáři, že těch sjezdů strany se koná čím dál tím méně, a ten ústřední výbor se vlastně naprosto vymanil z kontroly té členské základny a to došlo až tak daleko, že mezi 17. a 18. sjezdem, vlastně v roce 1939, tak teď jsem možná se trochu zpět, mělo by to být v tom roce 1939, tak ústřední výbor vlastně vyloučil více jak 3/4 členů strany, čili úplně vlastně zlikvidoval většinu té strany a nahradil je úplně novými lidmi. A ti úvodní členové komunistické strany pak byli masově tedy pronásledováni, zatýkáni a popravováni jako takzvaní nepřátelé lidu.
Čili toto jsou takové tři body, na kterých myslím, že je dobře patrno, k jak oprostým a dalekosáhlým změnám vlastně v průběhu těch 20. let došlo. A je na tom prostě jasně vidět ten oprostý a propastný rozdíl mezi Sovětským svazem ve 20. letech a pak v těch 30. letech. No. Čili toto byl vlastně ten, jakoby ten příběh, k čemu vlastně došlo k tomu Rusku. A teď, když si položíme vlastně otázku, proč k tomu došlo, proč vlastně ta revoluce zkrachovala, proč ten dělnický stát zanikl, tak abychom si na to odpověděli, tak vlastně asi nejvýznamnějším faktem bude to, že Rusko bylo naprosto zaostalou zemí. Samotná dělnická třída, která vlastně provedla tu revoluci, tak představovala pouze 3 miliony lidí z celkového počtu 160 milionů obyvatel Ruska. Asi 80% lidí v Rusku tehdy žilo na venkově a živilo se zemědělstvím. To je hodně i v porovnání, jako nejenom v porovnání se západními mocnostmi v té době, ale dokonce i v porovnání se západními mocnostmi v době třeba před 100 lety, například v roce 1800, tak Německo, které přitom ale nepatřilo mezi jako k těm nejvyspělejším zemím, které nejvyspělejší zemí v té době byla Británie, tak Německo mělo v Německu v roce 1800, tak pracovalo na venkově pouze 65% lidí. V Rusku v roce 1917 pracovalo na venkově tedy těch 80% lidí. Čili vidíme opravdu velikou zaostalost Ruska. Čili ta ruská ekonomika vlastně v době té revoluce vůbec nebyla vyzrálá pro dělnickou revoluci, pro přechod na socialismus. Ale zase na druhou stranu, v tom Rusku existovaly průmyslová centra, kde vlastně byly moderní továrny, moderní průmysl. Sice ho bylo málo, ale byly to prostě moderní továrny, byly tam i největší továrny vlastně na světě. Byla tam továrna, která zaměstnávala více než 40 tisíc dělníků, kteří byli koncentrováni na malém území. Čili vlastně ta dělnická třída v tom Rusku byla vlastně úplně ve stejném postavení jako dělnická třída na západě, i když byla mnohem menší a byla i stejným způsobem organizována. Takže z tohohle hlediska zase je to zajímavé, když si uvědomíme, že vlastně to Rusko, ta ruská ekonomika sama o sobě sice nebyla vyzrála pro socialistickou přeměnu, ale zároveň ona byla integrální součástí té globální ekonomiky, která jako celek už pro tu socialistickou transformaci vyzrála vlastně byla. Takže z toho vyplývá jeden závěr. Ta dělnická revoluce v Rusku mohla být úspěšná, ale pouze za podmínky, že by se ta revoluce rozšířila do ostatních, do těch vyspělejších západních zemí. A také vlastně ti revoluční vůdci a ty bolševici, když vlastně organizovali tu revoluci, tak si nepředstavovali, že organizují ruskou revoluci. Oni předpokládali, že ta revoluce se bude šířit a během poměrně krátkého období se rozšíří vlastně do celé Evropy a možná do celého světa. A konec konců ona se ta revoluce skutečně rozšířila do té Evropy, ale bohužel teda všude v celé Evropě byla ve všech zemí nakonec tedy potlačena a jedinou zemí, ve které tedy se udržela, bylo právě to Rusko. A tím pádem to Rusko se vlastně ocitlo v izolaci a tím pádem vlastně bylo pod tím obrovským konkurenčním tlakem, pod obrovským ekonomickým a vojenským tlakem, takže aby vůbec mohlo nějak čelit tomuto tlaku, aby se nestalo prostě snadnou kořistí těch západních velmocí, tak vlastně bylo jakoby nuceno tím konkurenčním tlakem, aby modernizovalo armádu, ale hlavně aby jakoby se snažilo dohnat ten ekonomický náskok, aby provedlo industrializaci a podpořilo tedy ten průmyslový rozvoj. No a právě vlastně tady té úlohy se chopila vlastně ta státní byrokracie, která vlastně se stala postupně vedoucí složkou té společnosti. Čili tou příčinou porážky vlastně bylo to, že se ta revoluce nerozšířila do těch vyspělých zemí. A
Teďka je tady druhá základní otázka, proč tedy ten stalinistický režim považujeme za proč ho považujeme za kapitalismus, nebo proč ho Tony Clift teda považuje za kapitalismus, když vlastně v očích mnoha lidí je to režim, který je velmi odlišný tedy od běžných kapitalistických zemí. Abychom si vlastně tuto otázku tedy odpověděli, na tuto otázku odpověděli, tak si musíme tedy říci, co vlastně považujeme za kapitalismus. A vlastně, jak si marxisticky, tak to, co je charakteristické na kapitalismu, není ani tak útlak lidí, protože vlastně lidé byli utlačováni a vykořisováni ve všech třídních systémech, ale to, co je charakteristické na kapitalismu, je vlastně ta neustálá akumulace kapitálu. Vlastně to, že ti jednotliví kapitalisté se vlastně snaží získat co možná největší zisk na úkor těch dělníků a tento zisk poté vlastně investovat do další a další tedy akumulace toho a kapitálu, aby ten budoucí zisk byl zase ještě větší. Takže tím probíhá ta neustálá akumulace, že ten zisk se neustále investuje do těch podniků a neustále dochází tedy ke zvětšování té kapitalistické akumulace. A toto se vlastně v té výrobě se to odráží vlastně tím, že stále větší podíl té ekonomiky se věnuje vlastně výrobě výrobních prostředků, zatímco výroba spotřebního zboží buď to stagnuje nebo narůstá poměrně jaksi pomalu. V době stalinismu tak výroba výrobních prostředků znamenala teda především to, že se třeba zvětšovala těžba uhlí nebo produkce oceli, produkce elektrické energie, budovaly se tedy nové strojírenské závody a tak dále, a tak dále. No a když se podíváme vlastně na ten Sovětský svaz, tak vidíme, že to je přesně tento ekonomický vývoj, to je přesně to, co se v tom Rusku dělo. Když srovnáme ten ekonomický vývoj ve 20. a 30. letech, tak ve 20. letech, tak v tom roce 1928 je zajímavé, že mzdy oproti předválečné úrovni, tak mzdy vzrostly o 15,6% a zároveň se snížila pracovní doba o 22,3%. Současně se také jako podstatně zlepšila řada veřejných služeb, jako zdravotnictví, vzdělávání a tak dále. Čili vlastně vidíme, že v těch 20. letech tak ta životní úroveň dělníků vlastně roste mnohem rychleji než celkový výkon ekonomiky. Protože vlastně ten rozvoj ekonomiky ve 20. letech spočíval především v tom, že se budoval vlastně spotřební průmysl, který měl přímý vliv teda na zlepšování životní úrovně těch dělníků. Nicméně po tom roce 1928 právě dochází k naprostému zvratu. Během období 1928 až 1936 se snížila průměrná mzda na 50%, čili mzdy klesly nejenom relativně, ale oni klesly absolutně, klesly na nižší úroveň, než byla předválečná úroveň. Ale zároveň na druhé straně se zvýšila za to období produktivita práce trojnásobně. A výroba se přesměrovala od podpory toho spotřebního průmyslu, tak v těch 30. letech vlastně se hlavní důraz začal klást právě na budování toho těžkého průmyslu, na hutnictví, ocelářství, strojírenskou výrobu a tak dále a tak dále. Čili tohle je, myslím, ten hlavní argument, proč ten stalinistický režim můžeme považovat za kapitalismus. Takže myslím, že máme trochu zkus, takže já bych asi tímto ten příspěvek ukončil. Děkuji za pozornost.